přivítat na obnovené premiéře našeho představení Ondráš. Už jsme to jednou hráli, ale všechno jsme to zapomněli, takže to bude vlastně trošičku něco úplně jiného. Ono se to během zkoušení teda moc nezlepšilo, ale vidíme, jak to dopadne. Chtěl bych moc poděkovat panu Petru Svobodovi, který nám tady poskytnul takový krásný prostor. Navíc se tam hodně v té hře mluví o mordování zámeckých pánů, takže se to i hodí. A taky teda bych chtěl poděkovat, že to vyšlo i s tím deštěm, teda, že žádné prší, to je úžasný, že to je takhle zařízený tady. Stíhačky asi. A co jsem to měl ještě říct? No, vypnout mobily. Jo, ano. Pořizování záznamů. Dovoleno, jak zvukových, tak obrazových. Doporučeno, dovoleno. A to je asi všechno, tak ať se vám to líbí a my jdeme na to. Velevážené dámy, šlechetní, poctiví i vzácnější páni, jež jste tuto shromážděni, buď odstavu v sprostosti, všechny vás vítám s upřímností. Co to tady asi je? Tohle je nějaká komedie nebo co? Komedie nebo co? To jsem teda zvědavý, co se tady vykulí dneska. Jistě, že jste všichni žádostivě slyšet a vidět naši komédii, kteráž to figurována bude o udatném a ukrutném raubíři Ondráškovi. O čemž i hned uslyšíte, když v tichosti pozor dáte. Jaká pomsta za zlé činy, ač často trpí dost nevinný. Tento příběh je se nedávno stal na Valašském pomezí. Je se nedávno stal na Valašském pomezí. Jednou dva přátelé, jeden zabil druhého. Mužkem ho do hlavy ťal, až vystříkla krev z něho. Mužkem ho do hlavy ťal, až vystříkla krev z něho. Však prosíme o malé strpení. Budeme to figurovat i nyní. Tak to je on. No Ondráš, teď má co chtěl. Já jsem mu říkal, ať to včas nechá. A je po něm. Já jsem Juráš. Já jsem ho zabil. Tak jsem ho zabil a co? No co se divíte? Že jsem byl jeho nejlepší kamarád. Kdybych to neudělal já, tak by to udělal někdo jiný. 100 zlatých. Je 100 zlatých, ne? Já stejně dobře vím, že na ty peníze jste měli spadeno všichni. Všichni, jak tady sedíte. Jenomže jste měli strach. Co kdyby to náhodou nevyšlo, že jo? Jenom já jsem se nebál. Teď na mě budete plivat. No tak si plivněte. A jen si poslušte. Takže já vám něco řeknu. Stejně by nás všechny dostali. Všichni bychom tady leželi, nebo viseli, klátili nohama. Všechny by nás pochytali. Teď jsem pro vás svině, co? To zabila pro pár zlaťáků. Jenomže já už jsem dávno pochopil, že všechny ty jeho lidumilné skutky jsou dneska k ničemu. Člověk je křehká nádoba. Zhebneš, ani pes po tobě neštěpí. Tak tady ho máte. Tělo ještě teplé. Tak na ten pomíjivej lidský život. Hody, hody, hody.
se co chce, já stejně tvrdím, že ten Juráš je pěkná sketa. Takhle zabít kamaráda, to se přece nedělá. No jo, to byli nejlepší kamarádi. A já zas myslím, že to udělal kvůli té ženské. Však víš, jak kvůli ní vyváděl. Nebo mu ta sláva vlezla do hlavy. Tak vám, pane Juráši, hezky děkujeme a přijďte prosím zás. Slyšeli jste to? Ten Juráš za to dostal pěkný prach. Já to říkala, on dobře viděl, proč to dělá. Nařízení jeho milosti hraběte Pražmy, pána z Obrdorfu a Frýdku, etc. Protože často psaný Ondřej Fuciman, zvaný též Ondráš, syn Fojta Jankovského, jinak hlavní loupežník zbojnické bandy, kteráž již delší čas rabovala a pustošila náš kraj a dopouštila se jiných ukrutností, již dříve propadl hrdlem, ve známost činí, aby jeho tělo nebylo uloženo do země. Nýbrž bylo ve městě Frýdku na náměstí, do hojné účasti všeho lidu, na věže, před hospodou a pod zámeckým vrchem rozvěšeno havranům na pospas. Tohle není nic pro vaše oči. Štvrcení je zvlášť oblíbeným druhem hrdelního trestu, který se na popraveného člověka vztahuje i po smrti. Dělo se obyčejně tak, že člověk přivázaný ke 4 půlům byl mečem rozdělen ve 4. Jiná možnost byla ta, že ho na prkně rozřezali pilou. Katym rovněž vyřezával některé kusy kůže, čemuž se po cizinsku říká šmit. Hlavy a těla neboštíků se vystrkovaly na brány a věže městské, kde strašívali tak dlouho, až schněli, nebo je vítr rozházel. Hrozná smrt bývala násobným vrahům podle práva švábského. A to, že je lámali kolem. Out, který se měl lámati, podložili jenom částečně a kat palicí přerážel hnáty kus po kuse. Když potom hnáty zpřerážel, byl odsouzenec vpleten do kola. Dělo se to přesně tak, jak jsme vám ukázali. Jenomže ten člověk byl ještě naživu. Dodělal až potom. Sedláci, pojďte odklidit to tělo, aby to tady dlouho nesmrdělo. Jenomže to všechno bylo až potom. Tak a je to tady. Už je na světě takový malinký Ondráš se narodil jako první syn janovického Fojta. Kluk, je to kluk! Lidi, já se z toho zblázním! Tak tatínku, a seš táta. No jak se bude jmenovat? No přece Ondřej po tátovi. Tak nalej slivovici, ne? No jasně, dej sem. Na zdraví. To všechno se stalo 13. listopadu roku 1680 v
Janovicích u Frýdku. Všimněte si, prosím. 13. a ještě k tomu v pátek. Já jsem si zase všimla, že se ten večer na obloze objevila kometa. A já jsem sudička a přeji Ondráškovi, aby byl člověkem spravedlivým. Aby se chudého zastal a bohatému se postavil. Dejte s tím pokoj, ženská zatracená. Ještě s tou spravedlností přijde do nějakého maléru. Ještě, aby ho tak někdo zabil. Já vám zase říkám, že z něho nic dobrýho nekouká. Venkovský chlapec Ondráš prožíval bezstarostné dětství, tak jako ostatní děti. Jo, moucha, moucha. O, moucha. Nezdá se, poslední dobou nějak toulá. No, já jsem mi to ani nechtěl říkat, mamo, ale já jsem ho tuhle zase přistihl. Jak trhá muchám křídla. Já se ti bojím, že mě nevěří nic dobrého. Co kdybychom ho poslali do škol? Myslím, do Příbora na panáčka. Tam by se naučil poslouchat. No, to zas ne. Přece nedám fojství do cizích rukou. Ne knězem, fojtem bude můj syn, jako jsem já, jako můj otec a jako byl můj děd. Taková je regule rodu. Zem bude obracet a právu dobře činit. Ale uvaž na to. Přece se nebude celý život přijít jako my. Tak já nevím, mamo. Hlavně, aby z něj byl slušný člověk. A Dorotko, počkej na mě. Počkej. Pojď mě, nalez mě. Nech mě, Ando, pust mě přece, ještě nás někdo uvidí. A neuvidí, tady nikdo není. Margot. Čau, rodino. No, vítej, synu. Něco k jídlu, mamo. Tak běž. Já první nejdu, běž ty. Proč nejdou dál, chápeš to? Nikdo tady není. Však on přijde. No, ty mu to řekne. No přece ty. No to teda ne, já začnu a oni mě pak zavřou. To... Tak začne všichni najednou, aspoň nebudou vědět, kdo začal. Ale, to jsou k nám hosti. A že tak všichni najednou. No, jdeme takhle kolem, tak jsme si říkali, že se zastavíme na kus řeči. Tak mu to řekni. Ne, já mu to říkat nebudu, řekni mu to ty. Tak já to teda řeknu. Nemůžeme ty daně platit. Přišli jsme za tebou, abys nám pomohl sepsat supliku a přimluvil se za nás. Ale já si ty roboty nevymýšlím. No ale přimluvit se za nás může. No to teda nemůžu. Ještě si budou myslet, že se s váma buntuju. Tak já ti teda něco řeknu, Ondřeji. Ty jsi taky jeden z nás. Ty víš, jak na tom jsme. Jenomže se bojíš. To je všechno. Já nevím, proč jim nechceš pomoct, táto? Co pak, tohle je nějaký život. Ty mlč, nebo dostaneš pár facek. Jenomže Ondráš pár facek nedostal a tím to všechno začalo. Kdyby do toho Ondráš nestrkal nos, tak mohl být pokoj. Na Panské už teda nepůjdu, i kdyby si pro mě přijel sám hrabě. Sedláci se toho hned chytili a byla z toho rebelie jako řemen. Tak pojď, jdem se zpovídat vrchnosti. Oklepni. Tak, ty seš ten Janovský foj. Jsem váš nejponíženější služebník, vaše hraběcí milosti. A proč nejsou tvoji lidé na robotě? Nevím. Neví. Tak proč jsi jim nerozkázal? Všechny jsem je obešel, ale nepřišli. Nepřišli. A kdo psal tu supliku, taky nevíš? Já jsem mi psal, vaše hraběcí milosti. Ale
ale to je rebelie! Tak pojď. Jdem stavit. Exekuci Janovického Fojta byla přítomna i její výsost Marie Magdaléna Hraběnka Pražmová. Znamenitý kát, vaše výsosti, skutečně dokonalý mistr svého řemesla. Půjčili jsme si ho až z Olomouce, vaše excelence. Pan biskup byl tak laskav a přimluvil se za nás. Zdejší katové nestojí za mnoho. Těm rebelí musíme učinit jednou provždy konec. To je příšerné, hrabě. Jak můžete dovolit, abyste přijal takovou ohavnost? Uklidněte se, má drahá. Máte příliš soucitné srdce. Okamžitě mu řekněte, ať toho nechá. Konáme jen svou povinnost. Nepůjdeme na oběd, vaše excelence? Koroptiličky připravuje můj kuchař opravdu znamenitě. To si jistě pochutnáte. Tak už je to hotový. Osmádou. Nevidíš troubo, kdyby se nebylo, tak co chcete cítit. Je to kamaráde rádi neděláme, ale jdeme kolem. No, tak stávej. Stávej. A ty se s ním musel do té rebelie míchat. Je to s ním nějaký nahnutý. Zavolejte mě Ondráška. Táto! Co ti to udělali? Poslyšte naučení, čili poslední poručenství Janovického Fojta Ondřeje, které svému synovi Ondráškovi zanechal. Dorotko, co ty tady? Já ti nepustím, Ondáši, bojím se o tebe. Ale co se mi může stát? Proč nechceš zůstat se mnou? Tomu ty nemůžeš rozumět, Dorotko. Chci být s tebou. To teď nejde. Myslíš, že můžeš změnit, co se stalo? Tvému otci už stejně nepomůžeš. Ale teď už vůbec nejde jenom o to. Nejhorší je,
když se děje křivda člověku bezbranému. Psího nášku si nikdo nevšímá. A co já? Mě tu necháš? Čemu bude tvoje oběť? Ale nechci se mstít. Chci lidem pomoct, aby je nemohl kdekdo ponižovat a kopat do nich. Zabíjí tě, to, co chceš, je pošetilost. Nic se mi nestane. A i kdyby vystřelenou kouli nezastavíš, ani ji nevrátíš zpět. Vstoupив do hor mezi škaredé chlapy, byl by to zaplatil životem. Půjdem hore dolinami, hej, hore dolinami, půjde Pán Bůh s námi. Hej, hore dolinami, půjde Pán Bůh s námi. Půjdem hore do kopečka, hej, bude za mnou plakat moja galánečka. Hej, bude za mnou plakat moja galánečka. Lesy stromečku březový, hej, stromečku březový, lístku javorový. Hej, stromečku březový, lístku javorový. Hurá! Tak se to stalo roku 1711 a slavný zeměpisec Reginald Kneifl o tom ve své topografii Das Kaiserlichen und Königlichen Antals von Schlesien píše. Já vám to přeložím. Toho léta vtrhl z Uher do Slezska značný počet zbojníků. Rabovali tu, pustošili a dopouštěli se různých ukrutností. Tak, prachy! Vytáčí kapsy! Všechno ven! Mezi nimi oslavovaný Ondra Fuciman zvaný Ondráš, který se stal nejenom členem této bandy, nýbrž i jejím vůdcem. Zbojnické tovaristvo Lupictvím zbojí znepokojovalo panské dvory i okázalejší domy měšťanů na Moravě i ve Slezsku. Tak pokračujeme! Vylaží kapsy! Jedeme! Nemáme čas! Tak ticho tady, co to tam je? Říkám ticho. I když nevykonávali své činy na zapadlých a skrytých místech, hoří vám tam louče, ale veřejně a zjevně nikdo se neodvážil je zadržet. Ondráše proto považovali za nezranitelného a zabit prý mohl být jenom vlastním obuškem. Jsem Ondra Chlopčík z Grůně u Nové Vsi. Zbojníkem jsem byl 8 let a zdržoval jsem se u zápolky na Javorníku. Byl jsem při oloupení hospodského v Těšíně a jeho sestře jsem ukradl 4 krávy. Já jsem Jura Pilenda z Malenovic. Byl jsem zbojníkem 3 roky a ještě o mě uslyšíte. Já jsem Jura Vojtek ze Starého Města. Poznáte mě podle křivého nosu a podle toho, že napadám na levou nohu. Sirota z Bystrce u Těšína. Je mi 21 let a byl jsem chycen ještě za Ondrášova života. Nejprve jsem byl žebrákem, pak jsem vykrádal úly. Louku jsem opustil proto, že jsem nedostával podíl z kořistí, ale jen stravu. Jan Bartek, starý 30 let. Dal jsem Jurovi Pilendovi vězněnému na Hupálech provaz, po kterém se spustil dolů vedle zámecké kaple, načež mu nějaký metylofián podal pilník, aby se zbavil želez. A já jsem Ondra Kasule, rodák z Rožnova. Rozprodal jsem ve plíku 22 kusů plátna a moje děti 4 funty vosu. Josef Soběšovský ze Staříče. Ležel jsem 3 týdny postřelený ve Sviadnovské hospodě a byl jsem při zavraždění Ondráše. Já jsem Juráš a jsme s Ondrou nejlepší kamarádi. Bojníkem jsem se stal proto, že
mi zabili dítě. Moje žena se z toho pomátla na rozum. A já jsem 40letá Hedvika Pastrčáková, která bydlela v Horákově krčmě ve Sviadovně. A vypovídám před nejmilostivějším soudem, že řečený Ondra byl naší hospodě celkem 3krát. Po třetí 2 dny, načež ho v noci na 1. dubna zabil Juráš jeho vlastním obuškem. Odnesli ho na nosítkách, zakryli prostěradlem a dali do války. V zimě roku 1715 se situace na Moravskoslezském pomezí stala povážlivou. Neboť drzost zbojníků neznala mezí. Zabýval se jí dokonce sám císař Karel VI., který zaslal krajskému místodržiteli Františku Ludvíkovi dopis následujícího znění. Krajskému místodržiteli Františku Ludvíkovi, velmistru řádu německých rytířů, pozdrav. Pročež vaše milost v nejpokornější zprávě z 21. elapsi mensis et anno nejpokorněji uznamujete, že se při vyhledávání a kladení překážek lupičů, nacházejících se na Valašsku a v jiných místech moravských distriktů, nejlépe a nejúčinněji osvědčili vybranci, pročež tedy žádáme, aby 40 takových najali a jejich zásobování ex quanto militari povolujeme. Mimo to ještě jednou nejmilostivěji přikazujeme, aby vaše milost měla dozor a přispěla k odstranění lupičství. Dáno ve Vídni 3. ledna léta páně 1715. Tak, a spadla klec. To jsem zvědavej, jak to teďka dopadne. V té době se konala velká střelecká slavnost v Kroměříži. Jedna střela 5 grošů, pojďte si zastřílet, pánové i dámy, pojďte to vyzkoušet. Ty, ale Juro, co abychom to taky zkusili? Já ti nevím, Ondro. Nějak mě slbý krk, raději si nebudeme ukazovat, bylo by jich tu na nás moc. Ale, nic se nám nestane. A co když nás někdo pozná? Ale ty se taky všeho hned bojíš. To já jdu na to a ukážu těm buranům, jak se střílí. Hej, sousede, přijďte mi to na chvíli. To zkus. To jo, dobrý. To je co? To je Ondráš! Baka, no, dobrá, počkejte, dobrá. Dobrá, dostali jste mě, páni portáši, dostali jste mě. Jenom mě dovolte, abych se ještě naposledy připil na zdraví císaře pána. Tak ukaž. Obereme. Já úplně kožení, pojď se, no jsou tuhý, no. Ty máš tady. Tak jdem, mají to chtěli.
Tak takové věci se o Ondrášovi mezi lidem povídaly. Kde mám peníze a mobil? Já vám řeknu taky jednu poudačku. Tak silně. Jak uměl Ondráš pískat na prsty, toho nikdo neuměl. Franta Krkošek, co se onegdá vrátil z vojny z Vídně, tvrdil, že mašina, co po těch železných prutech jezdí, že prý hlasitěj umí pískat, ale já si to nemyslím. A jestli jo, tak se to rozhodně neděje po dobrým. To je všechno? Jo. Nastoupit! Ježi, to plive. Vpravo, pop! Levo, pop! Otočit mluv alfa, sinus alfa rovná si minus 0,49 cm! Co to je? To si říká ta armáda pluk dragounů! Jste maximálně banda trotlů! Otočit směrem k publikumu! Západu mu teď! V únoru léta páně 1715 vyslal František Ludvík na pomoc proti zbojnické bandě pluk altanských dragounů, který měl stanoviště v Opolsku a Ratiborsku. Pokyny k zadržení zbojníků mají být provedeny přesně. Bude-li nějaký zbojník chycen a přizná se, nebo bude-li jeho vina potvrzena 2 svědky, ať visí ještě téhož dne na nejbližším stromě. Pravo, bok! Pochodem, chod! Leva, prava, leva, prava, leva, prava, leva, prava! Objeví-li se raubířská verve v blízkosti vsi, ať je v obci zvoněno na poplach, aby byl pluk altánských dragounů vyrozumě. Každý, kdo se vrátí dobrovolně, dostane milost. I kdyby to byl zboj. Jdu po nás, Ondro. Co se děje? Co se děje? To vyžistil postřeli u světla. Nechal jsem ho tam ukrytého v hospodě. Moc nescházelo a dostali nás. Tu, a kde jsou teď? No někde u Hlučína. Je tam Hlučína. spousta vojáků na koních. Říká si, že potáhnou až za náma do hor. To se budeme pořád skrývat jak divoká zvěř v lese. Co pak je tohle nějaký život? Ondro, měli bychom toho nechat. Teďka přestat nemůžeme. Dostali by nás tak jako tak. A to snad budeme čekat, až nás budou věšet na náměstí pro potěchu frýdeckých panáků, nebo co? Čekat nemusíš, Juro. Kdo se míchá mezi plevy, toho svině sežerou. Tak já ti něco. Víš, co se povídá? To, že kdo tě zabije, tak dostane náhodou milost od samotného císaře. Proč to říkáš, Juro? Za takovouhle písničku je jidášská mzda. Já teda uteču do Uher. Tam nás neznají a můžeme začít znova. Nikam nepůjdeme! Kdo se hne, tomu rozrazím lebku. Jasně. No jo. Košelka krvavá, lávka porúbaná, nepojdem od teba, má milá belavá, nepojdem od teba, má milá belavá. Co to je? To bude zase nějaký nařízení. Nařízení Královského vrchnostenského úřadu k zamezení zmáhajícího se zla. Za účelem zachování klidu a dopadení lupičské sebranky dáváme na vědomost všemu obyvatelstvu, že kdokoliv by zbojníky přechovával, ukrýval či přezimovat je nechával,
nebo též pušky, prach a olovo jim dával, nebo též jiným způsobem těmto lupičům pomáhal, ať je to kdokoliv, bude káraný na hrbu. Podepsán Hutsch und Deutschmeister Franz Lud. No jasně, a pěkně jsme ho točí, šup s nima na obrátku. Já bych jim zakroutila krkem. A to jste slyšeli, že na Ondrášovo hlavu byla vypsaná odměna 100 zlatých. Takový peníze, kde by to vzal? No, třeba si někde půjčili. Zabijem kamaráda mého, lebo sa mi páči frajárečka jeho. Ja ho tak zabijem, že vôbec nestane, a zasa mi jeho frajárka dostane. S těma penězma to bylo tak. Slíbil je samotný císař, ale vybrané měly být na mimořádné dani ve Frýdku. Jakkoliv se z našich míst nepochybuje o tom, že jeho knížecí jasnost i s kolegiem veleslavného královského vrchního úřadu nesou nelibost nad nestoudnostmi provedeními opovážlivou lupickou zběží v Horním Slezsku. A také o tom, že k jejich zkrocení byla i jiná opatření učiněna, považujeme za nutné k zachování klidu veřejnosti a pro vlastenskou horlivost nejvýš nutného obchodování doporučit v této záležitosti toto. Aby byla vyhlášena na hlavního vůdce bandy, který se Ondráš jmenuje, určitá odměna 100 zlatých. Kromě příslibu pardonu tomu společníkovi, který by ho mrtvého nebo živého dodal. Co je s tebou, Ondo? Ale nic. Už jsem myslela, že nepřijdeš. A zbytečně se bojíš. Jumy se bojí, změnil se, má teď zlé oči. Ale je to můj nejlepší kamarád. Než si, je teď spousta vojáků a portářů, dávejme si do pořadu. Já vím. Asi teď dlouho nepřijdu do Rodko. Soběšovskýho postřelili u Sviadnova. A další dějství se odehrává ve Sviadnovské hospodě. Je tu dnes hodně lidí. Víš, kdo to je? Nejlíp by bylo zabít ho sekerou. Já končím hru, tohle se nedá hrát. To si vzal. No, Tam jsem pořádně nezačal. Proč jsi přišel, Juro? Měl jsi hlídat na grůni, ne? A co bych tam dělal, nikdo tam nepřijde. A co kdyby? Zbytečně bych čekal. Celý týden se tam nikdo neukázal. A co ty? Jsi tady sám? Proč se ptáš? Ale nic, jenom že už jsme spolu dlouho nepili. Nebo už snad nejsme kamarádi. Máš pravdu. Už hrozně dlouho jsme spolu nepili v hospodě. Jako bychom se už ani neměli co říct. Promiň. No jo. Někdy se mi taky zdá, že už to není jako dřív. Tak na zdraví. Jondro, pamatuješ? Tenkrát kroměříži. 30 těch na nás bylo. Ne, jak na nás bylo 30 těch vojáků a stejně nás nedostali. Pamatuješ? Nebo na Lisí. Jak jsem to dostal do nohy a ty jsi mě táhnul na zádech. 30 kiláků, nebo kolik to bylo? 25? No to je jedno. Taky ani těžký. Počkej, co s tebou? Ondro, co s tebou je?
proč nepije? Mám starosti, Juro. Všude je teď spousta vojáků a udavačů. Nevím, komu můžu věřit a kdo mi za nějakých mrzkých 100 zlatých prodá. Zbyteční obavy, Ondro. Tobě se nikdo neodváží skřivit ani vláse. Pojď, to je. Přišel jsem si pro tebe. Jsem smrt. Ale to se mýlíš. Určitě se mýlíš. Jsem zdravý, nikdo po mně nestřílí. Podívej se kolem sebe. Všichni tě chtějí zabít. Ale to jsou všechno moji kamarádi. To nechám. To nechápu. Tomu nerozumím. Proč jsi to udělal? Juro! Já nevím. Muselo se to stát. Mám toho štvaní už dost. Budu sloužit každému, kdo mě nechá na pokoji. Byl jsi naivní, když jsi myslel, že můžeš změnit to, co je. Komu si chtěl sakra namlouvat, že se obětuješ pro ostatní? Vždyť to je dneska směšný. Každý chce mít svůj postroj, ve kterém by dobře táhnul. A čistý svědomí, to je dobrý leda tak na to, aby tě někdo odprás jako psa. Poctivý člověk ví, že je poctivý. A darebák aspoň občas tuší, že je darebák. Já jsem věděl, že se mě někdo pokusí zabít. Pokušení bylo příliš silný. Jenom jsem nevěřil, že to budeš ty, Juro. Myslel jsem si, že to budeš umět spočítat. Jenom si nemyslí, že jsi vyhrál. Jen si nemyslí, že ti teďka dají pokoj. Musíš se dívat jen o kousek dál. Jen o kus dál. To je všechno. Počkat. To bylo tady. Ondráš stál tam. Juráš mu ten obušek vytrhl a praštil. Celá podlaha se od toho umazala. Tak, a je to. Inu, člověk je křehká nádoba. Musím tady poklidit. Já jsem Jura Pilenda. Chytil jsem Ondráše ze zadu, aby se nemohl bránit. A já jsem Ondra Chlopčík. Nasl jsem louč, aby Ondráš neviděl, jak mu Juráš vede obušek. A já jsem Jura Vojtek a byl jsem tu pro všechny. No jo, brambory letos nějak nerostou. A co děti? Děti ty rostou. Nedáme si partičku, co říkáte? Tak, kdo má dopito? Za 3 měsíce po této události byl Juráš se svými druhy vyzván panským úřadem, aby se dostavili do Frýdku k převzetí odpouštěcího listu. Ježiš, co to je? Horodko, pojď utečeme spolu za hranici, kde nás neznají a začneme nový život. Budu mít peníze. Zapomeň a všechno bude zase dobrý.
bídu mít nebudeš. Nějaká ta usedlost se najde a můžeme začít znova. Nemusíš mi odpovídat hned, já počkám. 100 zlatých lze proměnit v řadu let spokojeného života. Takový hnusný a šedivý ani náhodou. Dorotko, Já, Karel VI., po všechny časy rozmnožitel svaté říše římské, německého jazyka etc., tímto svým listem na věrnost dává. Jest zvykem Habsburského domu, že odměňuje své věrné služebníky. Poněvadž bylo zbojníkům slíbeno, že jim bude trest prominut, vydají-li Ondřeje Janovského živého nebo mrtvého, bude tento slib dodržen. Ale jen ve 4 případech, a to u zbojníků Jiřího Juráška, zvaného Juráš, Jiřího Pilendy, Ondřeje Chlopčíka a Jiřího Vojtka, kteří v skutku mrtvého Ondráše předali úřadu. Tak tento list přečetli Jurášovi na zámku ve Frýdku. Cože? A to je všechno? Jo, No co peníze? peníze? O těch tady nic nestojí. No tak ale... Počkej. Tady něco je? Co se týče slíbené odměny, bude jim 100 zlatých florenů vyplaceno ve stejných dílech na magistrátu v Těšíně. Za přítomnosti krajského maršálka a předán jim děkovný list. Já ti nevím, Juro. Mně se to nějak nelíbí. Proč máme chodit do Těšína, když nám ty peníze mohli dát tady? Ty jsi to slyšel. Chtěli z toho udělat velkou slávu. Bude nás vychovat samotný maršálek. Ale co, napise. Uvidíš, jak si nás budou považovat. Stejně se mi to nelíbí. Proč zrovna v Těšíně? Víte, co je tam vojska? Ale co se bojíš, teď už se nemusíme zpívat. A nekecej a pij. Co když nás tam chtějí vylákat? No jo, ale proč by nás vlastně zvali až do Těšína? No proč by nám ty prachy nemohli dát tady, že jo? No já si myslím, že tady si mají prázdnou kasu, nebo co? Tak jdete už. Já nejdu. pamatuješ si na mě? No, jsem Ondráš. Zabil si mě. Zrovna tady jsem ležel. Podívej. Rána ještě krvácí. Co chceš, jdi pryč? Nechceš se ke mně znát. Ale já s tebou nepřišel účtovat. Já ne. Tak to jo. Pro mě jsi stejně pořád můj nejlepší kamarád. Císař totiž napsal ještě jeden dopis. Přímo krajskému maršálkovi Adamu Václavovi, hraběti z Těšína. To ovšem Juráš nemohl vědět. Protože však spravedlnost vyžaduje, aby jejich loupeže byly potrestány i jinak, přikazujeme, aby tyto 4 byly v Těšíně spoutáni do želez a s dobrou stráží transportováni na galeje do Rieky. Náklady spojené s transportem mají být hrazeny z prémie 100 zlatých, kterou měli dostat za zabití Ondráše. Maria, padáme šepice, zadržte je! No, mě nechej, no! Z druhé strany! Já jim zdrhnu!
Jak ti říkají? Jiří Jurášek. Odkud, čí jsi podaný a jaké víry jsi? Z Malenovic. Z Kvídeckého panství katolické víry jsem. Jak starý jsi? Okolo 30 let jsem starý. Kolik dítek máš? Já už žádný dítek nemám. Jaký obchod vedeš? Od té doby, co jsem s nima kamarády, po zabití hlavního raubíře Ondráše na examenu byl. Nové stavení jsem si vystavěl a dobrým hospodářem být chtěl. Proč jsi se tak bezbožně právu protivil a tolik právních osob smrtelně poradit ti osmělil? To jsem ze strachu učinil. Když jsem s těmi kamarády na radost přišel, všem nám obušky sebrali, aby říct pouta přinesl. A to já vidouc jsem svůj nůž vytáhl a tím jsem se chtěl bránit. Věděl jsi a vědět ti musel, že se právu mocně protiviti a mor učiniti proti všem právům čelí a ti, kdo takový výstupek činí, se na hordle trestají. To já věděl, ale myslel jsem, jak se ubránit ti, nebo utéct jsem chtěl, kdybych byl mohl. Tak pojď. Co se děsíte, nejmilejší křesťané? Vždyť je to jen hra, komédie, kratochvíle. Což kdyby se to dělo doopravdy, to by vám teprv srdce strachem ustrnulo. Půjdem hore dolinami, hej hore dolinami, půjde Pán Bůh s námi. Hej hore dolinami, půjde Pán Bůh s námi. Půjde hore do Klopečka, hej hore za mnou plakat moja galánečka. Hej, bude za mnou plakat moja galánečka. Stromečku březový, hej, stromečku březový,